Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 5.11.2021. Já vás vítám u zpráv. A jak budou dnešní zprávy vypadat? Nejdříve si dáme úvodník u nás v Kocourkově a poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Tak tedy jdeme na to. Nejdříve, co je nového v Kocourkově? Dnes vyřklo konzilium verdikt o prezidentově zdraví. Prezident je nemocen a zdravotní stav neumožňuje naplno pracovat. Prezident i nadále musí být hospitalizován. Prognóza je podle lékařů vzhledem k závažnému charakteru onemocnění nejistá. Zeman je v ústřední vojenské nemocnici hospitalizován od 10. října. Ve čtvrtek byl převezen z Jibky na standardní rehabilitační pokoj. Jen tak namátkou chci připomenout zdravotní stav Václava Havla a dobu, kdy byl operován v rakouském Innsbrucku. 3,5 hodiny trvala operace, kterou podstoupil kvůli akutnímu břišnímu onemocnění Báťuška Havel. Diagnóza: perforace tlustého střeva a zánět kolem něj. Profesor Boldner, který operaci vedl, řekl, že Havel byl v ohrožení života. Kromě Boldnera vedl operaci 8členný tým. Havel byl před tímto akutním onemocněním na ozdravném pobytu v Rakousku se svou ženou Dagmar. Jen tak pro zajímavost, Dáša se ho rozhodla při prvních příznacích léčit sama podáváním aspirínu, čímž mu značně přihoršila vzhledem k uvedené perforaci tlustého střeva. Havel zůstal v nemocničním ošetření v Innsbrucku 14 dní. Na Havlovu operaci tehdy zareagovala poslanecká sněmovna a odmítla návrh poslance Josefa Krejzy, aby kvůli onemocnění byla přerušena debata o vstupu do NATO. Karel Ledvinka, poslanec za ODA, prohlásil, že Havlovy problémy nemají vliv na výkon prezidentské funkce. Miroslav Výborný za KDU-ČSL řekl, že zastává názor, že prezidentovi zdravotní problémy by se neměly posuzovat z hlediska politického ani z hlediska právního. Je to otázka lékařská. Nikdo u nás ani necekl, kolik celá ta operace asi stála. Všichni loajální v kultu osobnosti Havla, a to ještě nemluvím o jeho rakovině plic. Operaci prováděl profesor Jan Pirk, ten jenž byl zbaven funkce přednosti IKEMu kvůli své angažovanosti v KSČ před 89. I zastyděl se pan profesor a tohoto prohřešku, jehož se dopustil ve své mladické nerozvážnosti, hořce zalitoval, bohužel pozdě. Pan profesor, který odoperoval Havlovi polovinu plic a rozhodně jej potom neposílal do důchodu, v případě prezidenta Miloše Zemana si ale nebere servítky. On to má, pan profesor Pirk, vůbec těžké. Po vcelku normálním náhledu na COVID-19, jenž na jaře roku 2020 prodělal a který přežil a navíc prohlásil o něm, že se jedná o chřipku, upadl opět v nemilost vrchnosti. Jo, není ten, aby se zavděčil lidem všem. A tak se nyní pan profesor snaží vylepšit image kritickým postojem k prezidentovi Zemanovi. Ano, Miloš Zeman je nemocen, to hold už v životě bývá, že ve stáří lidé trpí neduhy. Jenže my chceme stejný metr na všechny, ať je to Havel nebo Zeman. Jenže jsme u nás doma, v Kocourkově. V této části na nás čeká výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Svodka je ze čtvrtka 4.11.2021 a máme tady první zprávu. Ruské hydrometeorologické centrum slibuje Moskvanům od příštího týdne zimní počasí, ochlazení až na nulu, přes den mokrý sníh a sníh s deštěm.
Zakladatel pravého sektoru Dmitrij Jaroš vydržel ve své funkci poradce nejvyššího velitele ukrajinských ozbrojených sil přesně jeden den. Google možná obnoví kontrakt s Pentagonem. Společnost se chystá soutěžit s Microsoftem a Amazonem o kontrakt s Pentagonem na vypracování projektu nebeské infrastruktury rezortu. Údaje 45 milionů anonymních uživatelů mobilních VPN servisů byly volně dostupné na internetu. V Rusku slavili Den národní jednoty. Tento den si od roku 2005 v Rusku připomínají povstání Minina a Požarského. Čína a Rusko vyzvaly strany jednání o jaderné dohodě s Íránem, aby respektovali vzájemně své zájmy. Vladimír Putin uskutečnil setkání s vedením ministerstva obrany. Ruské ozbrojené síly budou dostávat nejmodernější systémy. Ukrajinský strážce rasové čistoty státního jazyka promluvil o neúspěchu v boji s ruským jazykem. Ruština byla na Ukrajině sice vymýcená, ale je tu takzvaná ukrajinská ruština, suržik, což je směs ruštiny a ukrajinštiny, kterým mluví podstatná část současných Ukrajinců. Ukrajina potvrdila smrt svých občanů při katastrofě AN-12 u Irkutska. Gruzínská prezidentka se vyslovila pro placené léčení pro osoby neočkované proti COVID-19. V USA nebyla zjištěna žádná porušení pravidel při leteckém úderu na Kábul v srpnu tohoto roku. Generální tajemník NATO prohlásil, že neexistuje přímá hrozba z Ruska pro země Pobaltí. Cena plynu v Evropě se stabilizovala na hodnotě 950 dolarů za 1000 kubických metrů. Během střelby v USA ve městě Norfolk ve Virginii zahynuly 3 ženy a 2 byly zraněny. Ukrajinského herce Tomus Jaka zařadili na černý seznam SBU jako hrozbu pro národní bezpečnost. V Itálii připustili možnost revakcinace osob očkovaných Sputnikem V a dalšími vakcínami, které nebyly schváleny místním farmaceutickým regulátorem. Ventavia Research Group zahájila vyšetřování ohledně obvinění z nezákonných postupů při klinických testech vakcíny Pfizer. Sberbanka prodá evropské banky s aktivy nad 7,3 miliardy euro. Bude se to týkat dceřiných společností v Bosně a Hercegovině, Chorvatsku, Maďarsku, Srbsku a Slovinsku. Rozdravnadzor začne aktivně vyhledávat a udávat aktivní antivaxery, kteří vyzývají k odmítnutí vakcinace. Jejich jména budou předávána vyšetřovacímu výboru Ruska a prokuratuře. Turecko popírá fakt přesunu S-400 na základnu Incirlik, kterou využívá společně se silami NATO. Ve státní dumě zhodnotili myšlenku genomové expertizy. Pokud by se postup měl týkat nejen migrantů, ale všech Rusů, půjde o porušení ústavy. Polský koncern PGNiG komentoval situaci s plynem v Moldávii. Tato krize by se měla stát varováním Evropy před riziky závislosti na Gazpromu. Novou první vicepremiérkou Ukrajiny a ministryní hospodářství se stala Julia Sviridenko. V Dánsku bylo zadrženo ruské plavidlo. Dánské úřady zadržely ruské vědecko-výzkumné plavidlo Akademik Jofé, patřící ústavu oceánologie Ruské akademie věd. Saakašviliho matka natočila videovýzvu adresovanou Zelenskému. Bývalý prezident Gruzie je vězněn v Rustavi od 1. října. Rus podal žalobu a požaduje $1 miliardu od skupiny Metallica. Tvrdí, že je autorem všech textů a hudby skupiny plus jejího loga a obálek Alp. Zacharová zavtipkovala na téma zapsání humoristy Galkina na černý seznam ukrajinského ministerstva kultury.
ve zjevné narážce na Zelenského. Ukrajinští humoristé evidentně nejsou schopni Ukrajinu bránit. Dmitrij Puškov zase položil řečnickou otázku, co je to za stát, který se cítí být ohrožen nevinnou parodií. Nový ukrajinský ministr obrany připustil v rámci reformy zrušení povolávání do armády. Velká Británie jako první schválila použití molnupiraviru pro léčení COVID-19. SBU obvinil Rusko z kybernetických útoků na ukrajinské státní orgány od roku 2014. Za všemi kybernetickými útoky od roku 2014 stojí ruské tajné služby. Pro dárce krevní plazmy s protilátkami proti COVID-19 byly v Moskvě zvýšeny bonusy na dvojnásobek. V USA byl zatčen ruský analytik Igor Danchenko v rámci vyšetřování předpokládaných styků bývalého prezidenta USA Donalda Trumpa s Ruskem. V Kyjevě vznikl požár, v Kyjevsko-Pečorské lavře vznikl nejspíš v dílně na výrobu ikon. Patriarcha Kiril uskutečnil liturgii na počest dne kazaňské ikony Matky Boží. Velká duchovní a kulturní tradice národa pomůže Rusku udržet si svou nezávislost a schopnost žít podle svého uvážení, myslí si patriarcha moskevský a vší Rusy. Nová vicepremiérka pro otázky reintegrace dočasně okupovaných území plánuje svou účast na rozhovorech o Donbasu od 10. listopadu. Lukašenko se žertem rozlobil na Putina, že ho s sebou nevzal na Krym a do Sevastopolu. Prý by si také přál vidět památník, který ruský prezident navštívil v Sevastopolu. Staleté přátelství, integrace, bezpečnost, o čem hovořili Putin a Lukašenko ve čtvrtek 4. listopadu ve formátu videokonference proběhlo zasedání Nejvyšší státní rady svazového státu. Bývalý šéf NATO Robertson vyprávěl, jak Putin žádal o přijetí do aliance. Nepřítel přesunul ke Gorlovce 18 houfnic a divizi samohybných děl 2 S1 Gvozdika. Rusko a Bělorusko podepsali integrační dekret. Slavnostní akt proběhl v Den národní jednoty. Obzvláště nebezpeční. Americká armáda a Specnaz syrský demokratický sil pořádají hony na Erdoganovi ozbrojence v Sýrii. Pušilin prohlásil, že pravděpodobnost, že by Doněcká a Luganská republika získaly zvláštní statut v rámci Ukrajiny, je prakticky rovno nule. V Donbasu vypukly nové boje, obě strany utrpěly ztráty. Extremisté oznámili před budovou Zelenského administrativy přípravu proti ukrajinské vzpoury na hranici s Ruskem. V Turecku zaútočili místní extremisté na vojáky americké vlajkové lodi USS Mount Whitney. OMON drsně zatkl Kavkazany, kteří málem srazili autem mladou ženu na přechodu a pak zmlátili její doprovod. Dmitrij Puškov komentoval fotografii, na které Zelenský doslova nábožně hledí do tváře Joe Bidena, nemohl od něj odtrhnout oči. Ukrajinský ministr obrany oznámil, že končí turbulence ve vztazích s Evropskou radou, které byly způsobeny návratem ruské delegace k práci rady. Čtenáři německého internetového portálu Der Spiegel kritizovali Bidena za výtky na Putinovu adresu. Ukrajina se rozhodla vzdát se uhlí, plánuje to za 20 let. Ukrajina vypracovala plán útoku na Rusko, prohlásil šéf Zelenského kanceláře. Podrobnosti byly konzultovány a schváleny šéfem Pentagonu Lloydem Austinem, tvrdí Alexej Arestovič. NASA vyslala na měsíc v úvozovkách skákajícího mobilního robota.
Téměř 1200 úmrtí s koronavirem v Rusku za posledních 24 hodin. Přepočtu na počet obyvatel toto číslo odpovídá 88 úmrtím za den v České republice. Celkový počet zemřelých v Rusku činí 243 255 osob, zhruba jako 17 887 v České republice. Stav je to tedy někdy z počátku února 2021. V aromatických sprejích byla do USA zavlečena z Indie smrtelná infekce melioidóza. Saakašvilimu je čím dál hůř, říká jeho osobní lékař. Za měsíc se prý jeho váha snížila o 10%. Ukrajinský velvyslanec v Německu prohlásil, že podpora a realizace projektu plynovodu Severní proud 2 znamená obrovskou ztrátu důvěry v Německo. Kvůli nezodpovědnosti některých Rusů se v Rusku objeví nové varianty COVID-19, prohlásil virolog výzkumného centra Gamalej Alexandr Butenko. Historická bomba pro Ukrajinu. Současný ukrajinský stát buduje svou ideologii na tom, že Ukrajina není Rusko a Ukrajinci nejsou Rusové. Postupem času vyplouvá na povrch spousta historických dokumentů, které dokazují opak. Čína se tvrdě vyslovila k podivné srážce s jadernou ponorkou USA. Spojené státy vymýšlejí roztodivné báchorky a vůči argumentům zvenčí zůstávají hluší. Jen ať se baví, idioti, přicházejí reakce na škodolibý výpad Joe Bidena na Putinovu adresu v souvislosti s požárem tundry. Koronavirus útočí na slinivku a vyvolává diabetes. Precedenty, kdy cukrovka u dospělých lidí byla vyvolána virovou nákazou slinivky břišní, byly popsány už dávno. Brigáda ukrajinské armády byla vržena na frontu bez jídla a tepla. Ozbrojenci byli takto potrestáni za zničení dronu. Vědci slibují Evropě každoroční 50-stupňová vedra. Prozatím se podobná situace vyskytla jen jednou, a to na Sicílii. Ukrajinský poslanec Oděské oblastní rady Trifon Antov prohlásil, že koronavirus rozprašují z letadel. Pod tímto příspěvkem se množí jedovaté komentáře. Vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva z dnešních zpráv ze svodky od Boženy Weitingerové. Je čerpáno ze zdroje rusnext.ru a rusvesna.su. Vzhledem k tomu, že je pátek, nás čeká víkend, přeji vám pěkné prožití těchto dnů. A zároveň spolu s Martinem vám přejeme příjemný poslech dalších pořadů, které na vás čekají. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.